tohle, to je můj nový masterpiece. Teda, jako masterpiece je možná sice lehce trošičku přehnaný slovo, už jenom díky tomu, že je to lehce zaprášený. Nicméně bylo to zatraceně levný a dá se to taktovat. OK, tohleto je dle mého pohledu asi to nejlevnější, co může někdo se zájmem na taktování sehnat. Jedná se opět o bazarové části, je tam procesor FX 4100, 4 jádro, teoreticky je to stejně jenom dvoujádro s hyperthreadingem. Na taktu 3,6 base, ovšem 4,6 GHz na overclocku, což je dost slušný. Potom tam je 8 GB stick Corsair Vengeance na taktu 1866 MHz. A pak tady máme Seasonic 80 Gold 522. Taky grafická karta, která tam je, je AMD R7 360, a základní deska, ale je to jedna z těch nejlevnějších. Ale na rozdíl od Intelu stále podporuje taktování. Takže dost dobrý. Říkáte si, jak levný to bylo? Desku, procesor a chlazení. Tenhle ten Freezer Pro jsem sehnal za 800. Ten 8 GB styk paměti jsem sehnal za 1000 a za 800 jsem sehnal zdroj, což je to nejdůležitější kombo díky integrovanému grafickému jádru na procesoru. Tohle se stačí na to, aby to fungovalo. Potom jsem si dokoupil grafiku za 1500 a taky jsem do toho vrazil 250GB SSD, který je úplně nový, takže to bych do ceny úplně moc nepočítal, protože se nechá sehnat něco levnějšího. A pak to mám tady v té case, která mi tady zrovna ležela, takže ne, case taky nepočítám do ceny. Ano, já bych měl bych tam připočítat 1000, ale to bych se pak s cenou dostal na 7000, to což zrovna nechci. Ovšem, za nějakých 3600, já myslím, že docela slušný deal. Mimo to, že tady budu kecat jenom o tom, jak je to prvně strašně zaprášený a potom strašně levný, jak je to vlastně výkonný. Zkoušel jsem na tom pár her, zkoušel jsem na tom GTA 5, zkoušel jsem na tom PUBG a CSko. Takže tři, ne pár, ale 1,5 páru. Což není zrovna moc. Ale myslím si, že na takovej přibližný odhad, jak se tady na tom vlastně hraje, určitě dostanete. Zkoušel jsem na tom CSko, nemám teda přesný benchmarky, což bych měl, ale jelikož jsem trošičku spěchal, abych tohle video mohl pušnout ven, tak vám to řeknu zhruba tak, jak to bylo cítit. CSko jelo přibližně na zhruba něco mezi 100 a 120, s tím, že tam byly občas frame dropy na nějakých 30, což nebylo moc dobrý. Bylo to takový zasekaný, ale dalo se to hrát poměrně na kompetitivní úrovni. Neměl jsem s tím zas takovej problém, především když jsme na to hodili ten gigahertzový overclock na 4,6. Pouze podotýkám, že mimo frekvence nebylo v BIOSu změněna voltage, která zůstala na autu, který jsem potom zjistil, že běží na něco kolem 1,44 V, což není zrovna málo, ale když to auto podporuje, OK, nemám s tím problém. A dál tam bylo změněné přizpůsobování frekvence, aby to bylo zamčené na 4,6. Díky tomu, že ten takt je potom lehce stabilnější, než když se to furt přizpůsobuje a přeskakuje, tak to je lehce nestabilnější. Dál jsem tam zkoušel GTAčko, který jelo na high detaily, něco kolem 40 frameů za vteřinu. Jenom upozorňuji, že bottleneckem nebylo CPUčko, ale grafická karta. Což asi pro většinu z vás nebude překvapením, především u takovýhleho titulu. Jenom to podotýkám, když by to náhodou někdo chtěl vědět. Když grafika jela na zhruba 100%, tak CPUčko jelo něco kolem 60 až 80% na nějakých 40 až 60 frameů na mediální nastavení na Full HD, což je docela OK. A jako poslední jsem na tom testoval PUBG. Bottleneckem opět byla grafická karta, nikoli CPUčko, které na tom ovšem v tuto chvíli bylo o něco málo hůř. A běželo místo nějakých 80% jako maximum u GTAčka, tak tady to bylo minimum, tam to běželo až na 100. Nicméně grafická karta díky pouhým 2 GB grafické paměti běžela neustále na 100% a framerate se pohyboval něco kolem 30 frameů za vteřinu, což nebylo úplně extra super hratelný. Čímž bych chtěl říct, že když byste si chtěli kupovat novou grafickou kartu a chtěli byste na tom především hrát PUBG,
doporučuji něco, co má alespoň 4 GB paměti, a to především paměti GDDR5, která je velmi, velmi rychlá. Stává se to takovým poměrně mainstreamem, proto nekupujte 3GB 1060, radši si kupte 4GB 1050, protože ušetříte spoustu peněz. Sice dostanete o něco nižší výsledky, co se frameu za vteřinu týče, ale prvně méně zaplatíte a potom budete mít víc paměti a můžete tu grafiku taktovat až na skoro výkon 3GB 1060. Velký uvozovky samozřejmě, ale asi chápete, co se tím snažím říct. A v tuhle chvíli já se pokusím ten stroj opět nahodit, zkusím ho dát sem a ještě si k němu potom něco málo řekneme, protože je tam jeden takový drobný problém, ohledně kterého bude ještě jedno další video, nicméně ho tady zmíním. No, mimo to, že si spustíme ještě Superposition, zapnul jsem si Asus GPU Tweak a MSI Afterburner. Tenhle ten mod mám nastavený, tuším, na gaming mod, což by mělo být jakž takž vyrovnaný. Každopádně, jak vidíte, teplota je z nějakého důvodu 41-40 stupňů a to idlujeme a vůbec nic se v tom počítači neděje, což je dost zvláštní. Nicméně mimo to je všechno posunutý na normál, až na temperature limit, který z nějakého důvodu je na plus 99. Jak vidíte, temperature limit je z nějakého důvodu na plus 99 a já když to snížím a dám to temperature limit plus 0 tak, a uložím změny, tak se to zase automaticky hodí na temperature limit plus 100. Vůbec nechápu proč, ale je to tak. Každopádně, v tuhle chvíli můžeme nechat chvíli běžet tadyhle benchmark. Jo, já chtěl ale stres test. Jdeme. V tuhle chvíli máme nastavený DirectX 11. Kvalitu na vysokou, což bude stačit. Full screen a resolution na systém, což by mělo bohatě dostačovat. Teďka se nám to načte a budeme sledovat tamhle ty hodnoty, které jsou v tamhle z toho rohu. Myslím si, že jenom co se nám zapne samotný benchmark, tak teploty začnou růst tím, že framey za vteřinu budou pravděpodobně klesat. Tak, teďka se to poměrně vyhladilo, že už to jede poměrně v pohodě. Grafika jede na 100%, což se dá čekat, když je to stress test benchmark. A teďka můžeme sledovat to, jak tyhle si teploty budou růst a jak bude růst taky samozřejmě rychlost větráku. A co především bude zajímavý, jak rychle ty teploty rostou a kde až se zastaví. Jak vidíte, běžíme zhruba tak 20 vteřin a už v tuhle chvíli jsme na 70 stupních, 1,70 stupních Celsia, což je poměrně hodně. A přesně to je ten důvod, kvůli kterému já jsem zapínal celý počítač. A to je to, na co se podíváme v příštím videu, protože si zkusíme přepastovat grafickou kartu, abychom dosáhli nižších teplot. Jak jsme viděli, už jenom v idle módu jsme dosahovali něco kolem 41-40 stupňů Celsia. Což není moc dobrý, v tuhle chvíli běžíme zhruba minutu a půl a byli jsme na nějakých 75 stupních, teďka to ukazuje už 77. Tohleto se pokusíme trošičku zmírnit tím, že přepastujeme celý systém, když říkám celý systém, tak myslím grafickou kartu. Ale to až v příštím videu. Doufám, že v tuhle chvíli jsem vás alespoň trošičku navnadil. Jak vidíte, ty teploty jsou doopravdy vysoké. Už jenom díky tomu, že fakt to běží jenom chviličku. FPSka nejsou nic extra. A to nastavení je sice vysoké, ale není na ultra. Ještě tam jsou rezervy a tak podobně. V tuhle chvíli bych vám chtěl poděkovat za vaši pozornost. Doufám, že jsem vás tímhle s tím navnadil, že se podíváme na něco takového. Kde si přepastujeme grafickou kartu Asus R7 360
a budeme sledovat, jestli alespoň idle teploty budou trošičku nižší než tyhle cty. Už jenom teďka vidíme, že se šplhá teplota až na 90 stupňů, což je opravdu hodně moc. Jak vidíte, taky se výrazným způsobem zrychlily točky větráku, už to není na 30%, ale na nějakých 67%. Je to doopravdy hodně a tady s tím se budeme muset pokusit nějakým způsobem bojovat. Já vám děkuju za pozornost a uvidíme se někdy u dalšího videa. Mějte se zatím pěkně a čau.